posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme pátek 17. června 2022 a já vás vítám u dnešních zpráv. A máme tady první informaci. Scholz, Macron a Draghi, kteří navštívili Kyjev, neveřejně vyzvali Zelenského, aby jednal s Ruskem. Píše německý deník Die Welt. Jak deník poznamenává, lídři Německa, Francie a Itálie se vyslovili pro udělení statusu kandidátské země na členství v EU Ukrajině. Na oplátku za zavřenými dveřmi s největší pravděpodobností vyzvali Zelenského, aby usedl k jednacímu stolu s Putinem, tvrdí noviny. Ekonomické škody, které tyto evropské země utrpěly v důsledku krize, se prohlubují. Je čím dál těžší to kompenzovat. Ekonomický růst se zpomalil, inflace dosáhla rekordní úrovně, říká Die Welt. Ekonomické sankce proti Rusku byly pro USA nejlepší sázkou. Na situaci na Ukrajině nebylo možné nereagovat, řekl šéf Bílého domu v rozhovoru pro agenturu Associated Press. Kanada uvedla, že aktivně diskutuje s Německem o situaci s vybavením pro Nord Stream. Kvůli sankcím uvaleným kanadskými úřady Siemens stále nemůže odvést opravované zařízení a Gazprom už musel zastavit dvě plynovodní turbiny. Francouzský prezident Emmanuel Macron řekl, že svou návštěvu Ruska nevylučuje, ale musí proto být vytvořeny podmínky. V USA se opět střílelo, střelba osamělého útočníka v kostele v Alabamě si v noci na pátek vyžádala dva mrtvé. Jedna osoba byla zraněna, policie uvedla, že podezřelý je ve vazbě. Více informací neuvedla. Podle toho, co jsme zjistili, přišel osamělý podezřelý na setkání malé církevní skupiny a začal střílet. Postřelení byli tři lidé, dva lidé zemřeli, jedna osoba je s neznámým zraněním ošetřována v místní nemocnici, uvedl Shane Ware z alabamské policie s tím, že podezřelý byl zadržen. A vrátíme se k Bidenovi. Biden v rozhovoru pro The Associated Press řekl, že chce dát Spojeným státům více energie, síly a odvahy. Cituji, buďte si jisti, protože jsem přesvědčen, že jsme v lepší pozici než kterákoliv jiná země na světě. Ovládnout druhou čtvrtinu 21. století, řekl Biden, není to přehánění, je to fakt, dodal. Čína spustila na vodu třetí letadlovou loď Fujian. Ceremoniál se konal v loděnicích v Šangaji. Nejnovější letadlová loď má výtlak více než 80 tisíc tun a je vybavena elektromagnetickým katapultem pro vypouštění letadel a jiných letajících aparátů. Svými vlastnostmi se blíží špičkovým americkým letadlovým lodím Gerald R. Čína je připravena dodávat náhradní díly letadlům ruských aerolinek. V této otázce neexistují žádná omezení ze strany Pekingu, řekl čínský velvyslanec v Moskvě Zhang Hanhui. Francouzský prezident Macron podle ukrajinských médií uvedl, že kvůli obavám ze zatažení do války s Ruskem se západní země dohodly, že Ukrajině neposkytnout určité druhy zbraní. Jde zejména o útočné letouny a tanky. Podle Macrona Zelenský o této dohodě ví. Nicméně Francie vždy podporovala Ukrajinu. Uděláme vše proto, aby Ukrajina tuto válku vyhrála, uvedl prezident Macron. S
zpátky do Spojených států. Spojené státy jsou na boj s inflací připraveny nejlépe na světě, oznámil Biden. Recesi v zemi se stále dá vyhnout, je si jistý americký prezident. Americký ministr financí nedávno připustil, že inflace v zemi dosáhla nejvyšší míry za 40 let a nadále roste. V zemi byl vyhlášen nouzový stav z důvodu nedostatku elektřiny. Každý druhý Američan věří, že protiruské sankce poškozují americkou ekonomiku. Pašování drog přes ukrajinsko-moldavskou hranici vzrostlo asi o 700% podle státního tajemníka ministerstva vnitra Moldavska Sergeje Diankoona. Je to způsobeno tím, že Ukrajina nemůže zajistit bezpečnost hranic na dřívější úrovni. Ve Velké Británii v ulicích zůstaly stovky ukrajinských uprchlíků, píše The Guardian. Všichni přijeli do země na základě víz, která měla zajistit jejich bydlení. Nicméně podle deníku s odkazem na oficiální zdroje minimálně 480 ukrajinských rodin s dětmi a dalších 180 svobodných dospělých si stěžovalo na nedostatek obydlí. Problémy s bydlením se objevily jak v případě programu Homes for Ukraine, tak i v případě víz v rámci rodinného režimu, a to i přes ujištění britské vlády o opaku. V Minsku promluvili o ekonomickém efektu prvního energetického bloku běloruské jaderné elektrárny. Běloruský ministr energetiky Viktor Karankevič oznámil, že jde o miliardu běloruských rublů, což je asi 7 miliard korun. Blok byl do energetického systému zapojen 3. listopadu roku 2020. Od té doby bylo vyrobeno 9,3 miliardy kWh. Umožnilo to ušetřit 2,4 miliardy metrů krychlových plynů. Ukrajinský prezident Zelenský mluvil na veletrhu Vivatech v Paříži jako hologram. Je neobvyklé, že prezidenti používají k oslovování lidí hologram, ale to není jediný aspekt hvězdných válek, který zavedeme do praxe. Porazíme také impérium, řekl. V době projevu měl Zelenský na sobě tričko s výzvou k přechodu na temnou stranu. Inflace v Turecku má letos dosáhnout 64,59%, uvedla tamní centrální banka pro průzkum mezi účastníky finančního trhu. Francie již nedostává ruský plyn potrubím, uvádí agentura AFP s odkazem na francouzskou společnost pro přepravu plynu GRT Gaz. Podle ruského ministerstva na Ukrajinu dorazilo 33 bojovníků z České republiky, z nich mělo být 14 zabito a 15 mělo Ukrajinu opustit. Ze Slovenska měli dorazit 3 bojovníci, jeden z nich se vrátil zpět. Britská ministryně vnitra schválila Assangeovo vydání do USA, kde mu hrozí 175 let vězení, uvádí se ve zprávě WikiLeaks. Inu není nad svobodu slova. Václav Klaus se pro Mladou frontu dnes vyjádřil k tomu, jak to s tou inflací doopravdy je. V úvodu článku Klaus zdůrazňuje, že na velké nebezpečí inflace někteří upozorňují již léta, ale politici se podle Klause probouzejí velmi pozdě. Cituji, nejdříve bojovali s Babišem a Zemanem, pak měli volby, pak utváření složité pěti koalice a pak začali mít výmluvu v ukrajinské válce. Žádná protiinflační politika současné vlády neexistuje a ani se o ní nediskutuje. Inflaci v historicky neznámé výši 16% podle nich způsobují ceny energií a ruská agrese na Ukrajině. To samozřejmě není pravda, je to nepochopení věci, praví Klaus dál s tím, že změny cen energií můžou způsobit změny cen relativních, nikoli cen absolutních.
a nikoli inflaci. Klaus dále porovnává slovo inflace a zdražování. Používání slova zdražování podle něj svědčí o nechápání problému. Inflace je měnový fenomén, nikoli zdražování, tvrdí Klaus. Dále zdůrazňuje, že měnu a makroekonomickou situaci v Česku neřídí jednotlivci v podobě ČEZu, majitelů restaurací, dokonce ani Putin nebo Zelenský, řídí je centrální bankéři a politici. Tito lidé teď musí rezolutně říci, brzdíme, přestáváme dávat velkorysé covidové či válečné dárečky těm či o něm. Centrální banka to svým zvyšováním úrokových sazeb sice dosud říká, ale hrozí, že odchodem guvernéra Jiřího Rusnoka či některých dalších členů bankovní rady, zejména Vojtěcha Bendy, to říkat a dělat přestane. Mnoho politiků je na to natěšeno a těší se na to hlavně mnoho politických aktivistů a mediálních propagandistů, píše dál. Dále se odvolává na profesory Bordoa a Lévyho, kteří v posledním čísle časopisu Hoover Digest na základě porovnání různých inflací 20. století tvrdí, že každá z nich byla způsobena kombinací měnové a fiskální expanze, která vyvolala stav nadměrné poptávky, píše Klaus, s tím, že k tomu není co dodat, snad jen to, že regulace cen a mezd ze strany státu je ničivá, protože řeší jen symptomy inflace a nikoli její příčiny. Evropská komise doporučila udělit Ukrajině status kandidáta na členství v EU, říkají zdroje Bloombergu. Rozhodnutí o udělení nebo zamítnutí statusu kandidáta ve dnech 23. až 24. června přijmou lídři EU na summitu v Bruselu. Běloruský prezident Lukašenko prohlásil, že Polsko má vyhlídky na západní Ukrajinu a upozornil, že Bělorusko bude muset reagovat. Kromě toho varoval Kyjev před útoky na území Ruské federace. V žádném případě to nelze dělat, protože Rusko pak využije novou úroveň zbraní a použije je v Kyjevě vůči těm, kdo přijímají tato rozhodnutí, řekl Lukašenko. Snížení objemu dodávek plynu přes Nord Stream ovlivnilo zásobování Francie, Rakouska a České republiky, uvedl německý regulátor. Zásoby ropy v USA se vyčerpávají rychleji, než se očekávalo, uvádí Bloomberg. Publikace to přičítá zejména tomu, že Spojené státy začaly prodávat uhlovodíky ze svých zásob, aby udržely ceny na světovém trhu. Dánské ministerstvo zahraničí uvedlo, že ruská válečná loď vplula do teritoriálních vod království. Vážení posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.